že demokracie je něco, co stojí na křesťanské představě člověka jako svobodné bytosti. To je hodně důležitá věc. A konečně, že pro křesťana je dnes demokracie dost důležitá věc. Zejména pro vzdělaného křesťana, který tu svobodu potřebuje. Protože, už se k tomu nebudu vracet, ale žijeme ve společnosti, kde mnoha lidem svoboda konec konců tolik neříká. Jsou mnoho lidí, kteří se bez té jakoby veřejné svobody docela dobře obejdou a tak jako se bez ní obešli na minulého režimu a před minulého režimu a tak dále. Ale jako křesťané a jako akademici, případně vědci, umělci a tak dále, patříme k té menšině společnosti, která z definice tu svobodu potřebuje. A tedy se o ní také musí trošku starat, o demokracii. Tak to je asi tak jaksi myšlenkový postup, který bych chtěl předvést. A začnu tím, jak je v křesťanství vlastně zakotvena představa člověka jako svobodné bytosti. Jo, to není tak, že by odjak živá a vlastně až do 20. století se v křesťanských textech o svobodě moc nemluvilo. Je v Novém zákoně, je pár zmínek, ale zejména katolická církev, tedy naše katolická církev, nebyla zrovna velký šampion svobody, která se často představovala právě jako jakési nebezpečí, ohrožení. A tahle ta představa, že svoboda znamená zbavení se překážek, zbavení se zábran, je skutečně, která je v novověku charakteristická, tak je něco vlastně pro společnost a pro člověka docela nebezpečného a velmi problematického. Člověk, který se zbaví překážek, to nejenom najdete u Kanta, Hegel říká, že kdo si myslí, že svoboda znamená dělat si, co chci, ten ještě vůbec nepochopil, o čem je řeč. A o tohle právě jde. A myslím si ale, že v tom pojetí, v jakém je lidská svoboda zakotvena třeba v písmu, je to něco, co skutečně k tomu křesťanství nezbytně patří a vždycky patřilo. A chci to ukázat na textu, který předpokládám většinou znáte, i když se málo kdy čte, a to je text o stvoření člověka. Tam se o svobodě nemluví, ale je tam předvedena takovou geniální zkratkou. Vůbec ten text vřele doporučuji ke čtení. Nemyslím si, že jeho hlavní výpověď je, jak dlouho to trvalo. O to skutečně nejde, ale ten text je plný neuvěřitelných myšlenek, které jsou vyjádřeny v takové zkratce, že jako člověk žasne, jak se složitá věc dá říct jednoduše. Tak jsem přesvědčen, že lidská svoboda je, takhle řeknu, když jsem byl ve vašem věku a ještě o něco mladší, tak mě vždycky vrtalo v hlavou, když jsme tenhle text četli nebo slyšeli, když Hospodin vysázel zahradu v Edenu, proč tam sázel ten zakázaný strom. To je přece jako neopatrnost přinejmenší. Kdyby tam ten zakázaný strom nezasadil, tak se nic nestalo. Tak Adam s Evou, pane, tam chodili do dneška a vůbec by se nic nepřihodilo. Stačilo by, kdyby ten strom tomu stromu udělal pořádný plot nebo zeď, nebo k němu uvázal pořádného psa. A bylo by, žádný riziko by tam nebylo, nic by se nestalo. A tohle je jádro věci. Hospodin, mnoho lidí si lámalo hlavu a láme stále hlavu, co ten strom vlastně znamená, jestli je to nějaký sexuální symbol nebo nějaký jiný symbol. To jsou po mém soudu, všechno je vedle. Ale to, co se tam skutečně říká, je to, že člověk může udělat něco, co nesmí. A tenhle rozdíl mezi tím, čeho jsem fyzicky schopen, a tím, co mám nebo nemám, to je základ skutečné lidské svobody. Člověk je, ten příběh to je vlastně ukazuje, že když Hospodin stvořil člověka,
tak ho postavil do nebezpečného světa. Do světa, kde je možné páchat zlé. Ten svět není postaven tak, že člověk nemůže přijít k újmě. Člověk je postaven do nebezpečné situace a může dokonce udělat zlé. A Hospodin mu v tom nebrání. To je vysvětlení těch věd, které tam jsou. Já teď se nebudu pouštět do podrobného výkladu. Tam máte tu záhadnou větu, že člověk má být k božímu obrazu. Obraz nemůže znamenat obličej. Že? Hospodin žádný obličej nemá. Hospodin není viditelný. Ale ten obraz míní tuhle tu podobnost mezi tím, jak jedná člověk a tím, jak jedná Hospodin. To ten text o stvoření ukazuje na tom, že člověk se na tom stvoření podílí. Když Hospodin stvořil zvířata, tak je předvede člověku a člověk jim dá jména a ten text tak jako zdánlivě nadbytečně říká, tak se budou jmenovat, jak je člověk nazval. Čili člověk se jakoby podílí na tom aktu stvoření a zároveň je vystaven tomu nebezpečí, že může udělat něco hrozného. A teď by se mohlo dát vysvětlit, jak vypadá ten, co všechno to způsobilo. Biblický text vlastně chce říct, že člověk dokonce i za to, že musí umřít, což jiné kultury považovaly za jakousi lakomost těch bohů, který mu nechtěli dát víc toho života než ten kousek, tak ten biblický text chce člověku říct, že si za to člověk může sám. To je taková velmi důležitá složka té židovské kultury nebo židovského myšlení, že za všechno špatné si člověk může sám. To špatné není součástí toho stvoření, přináší ho tam člověk, ale je umožněno tím, že člověk má tuhle tu neslýchanou svobodu dělat i něco, co nesmí. A že to pak špatně dopadne, je jeho problém, nikoli Hospodin. Myslím, že tohle křesťané vždycky věděli, jenom tak většinou je nenapadlo tomuhle říkat svoboda. Mně se zdá, že je velmi důležité si uvědomit, že tohle je skutečné jádro lidské svobody, která nespočívá v tom, že můžeme lítat, nebo člověk není svobodnější tím, že by mohl se zbavit gravitace, nebo že by ty samoobsluhy byly ještě větší, nebo něco takového. Člověk je svobodný tím, že žije v tom napětí mezi tím, co fyzicky dokáže, a tím, co ví, že nemá, nebo nesmí, nebo nedělá. Takže tohle je, řekl bych, jaksi, tohle je vlastní. Tady je založena ta lidská svoboda v tomhle smyslu. Je, pak ji najdete všude možně v Ježíšových podobenstvích, ale i ve Starém zákoně, kde se ukazuje, že ti velcí lidé jsou vždycky v tomhle riziku, nebo v tomhle napětí. Když se Abraham je někdo a přece, když mu někdo říká, že bude mít ještě syna, tak se tomu začne smát. David byl někdo a přece se o něm pečlivě vypráví ta neslýchaná hanebnost, kterou provedl, když nejenom, že jaksi přebral sousedovi Uriášovi manželku, ale když se potom Uriáš pouzel, tak ho vlastně nechal úkladně zavraždit. Je to něco strašného. Ale a Bible to pečlivě popisuje právě proto, aby ukázala tuhle hloubku toho, co všechno člověk dokáže napáchat a je na něm, aby tohle neudělal. A pak by byla další pohádka, to o tom, do toho se tady pouštět nebudu, do toho, jak člověk, no dobře, já to radši nebudu odvírat, aby jsme se trošku zamotali. Takže doufám, že jsem naznačil, jak si představuji tu svobodu, která je pro křesťanství konstitutivní. Je konstitutivní proto, že kdyby člověk tuhle svobodu neměl,
tak velká část toho, co Židé i křesťané vlastně věří a žijí, by nebyla možná. Kdyby člověk byl jakási loutka, kdyby člověk se pohyboval po dané trajektorii svého života a nemohl s ní nic udělat, tak by nedávalo smysl ani konec konců o ničem s ním mluvit. Člověk s lidmi mluvíme právě proto, že oni mohou své životy, o svých životech rozhodovat, mohou jednat tak nebo onak, a to je vlastně téma celého zvěstování biblického. Přikázání také, jak si přikázání říkají jednotlivému člověku, nezabiješ, nepokradeš, nescizoložíš, nebudeš závidět a tak dále. Ne, že by to nešlo, naopak. Vůbec to neznamená, že by se takové věci neděly. Naopak, ta přikázání svědčí o tom, že se takové věci dělají. To není konstatování, že se nezabíjí. Naopak, přikázání je potřeba proto, že se lidé zabíjejí. A tomu se nezabrání tím, že by se lidé si zbavili té svobody, to znamená uvázali někde na řetěz, ale řekne se jim nezabíješ, tečka. A teď na člověku je, jestli tohle přijme nebo ne. Pokud to přijme, tak jak si může očekávat, že mu také, to starozákonní přesvědčení, že mu také Hospodin požehná, a když to nepřijme, tak to špatně dopadne. To je takový příběh, tam najdete spoustu. A teď tohle právě je zároveň také základ, na kterém stojí demokratická teorie, řekněme. Demokracie předpokládá, že lidé jsou schopni se rozhodovat, a to dokonce se rozhodovat dobře. To je strašně odvážná hypotéza. Když se někdy dělávám ze studenty takový experiment, že říkám, mají mít všichni volební právo, a všichni říkají, no samozřejmě, taková blbá otázka, jak by ne. A teď dejte pozor, teď si vemte lidi, kteří bydlejí u vás v domě. Ten pán, co tam dělá vinec v noci, ta dáma, co hází odpadky z okna a tak dále a tak dále. Mají rozhodovat o naší budoucnosti. No a nakonec se dojde k takovému paradoxu, že všichni mají mít volební právo, ale ne s naší sousedy. U nás baráku radši ne. Zkuste si to někdy udělat, to je docela zajímavé cvičení. Jednou jsem to dělal s dětma, u nás doma dopadlo to úplně stejně. Všichni amo samozřejmě mají být svobodní, ale to je takový pacholek ten soused, že ten radši ne. Ta demokracie je předpokládá, a to je něco, co je jedinečný obsah té západní, říkejme, jak chceme, té západní kultury, židokřesťanské nebo řecko-křesťanské, jak ji chcete říkat, že s tímhle tím počítá. Že počítá s tím, že člověk je schopen se rozhodovat, že je schopen se rozhodovat dobře a že za to svý jednání nese nějakou odpovědnost. Že podle toho, jak se rozhodne, že to má nějaký dopad na jeho život, případně život těch kolem něho. To je představa společnosti, která v jiných kulturách, pokud mohu soudit, nikdy nevznikla. A i v Evropě je vlastně málo známa. Je mnoho lidí, kteří si představují, že lidská společnost musí být založena na tom, že se všichni něčeho bojíme. Jsem kdysi v roce 68 jsem byl na služební cestě v Moskvě a shodou okolností kolem 21. srpna, já jsem 21. srpen zažil v Moskvě. A byl horký den a já jsem zoufale si chtěl dát někde pivo. To bylo dost složitý, pan šéfer mě zavříno, nebo pivo bylo vypitý. A tak jsem chodil po městě v tom párnu a za chvíli se ke mně přidružili další, takže nás chodila taková skupinka a hledali jsme hospodu.
tam se, jak jsme tak chodili, tak najednou oni si všimli, že nejsem Rus a říkali, a odkud ty seš? A já jsem řekl Československo a oni se na mě vrhli jako osy, protože už byli tenkrát zmasírovaný tu propagandu a říkali, no člověče, vy jste se snad zbláznil. Vy si myslíte, že ve společnosti není potřeba bič. Vy si myslíte, že lidi můžou žít bez toho, aby se pořád někoho báli. To přece, když se nikoho nebojí, tak se požerou, pobijou, potlučou. To není možné. Tak bylo těžké jim to vysvětlit. Nakonec jsme někde nějaký pivo dostali a mluvilo se už o něčem jiném. Ale já jsem si uvědomil ten obrovský kulturní rozdíl mezi tímhle dvojí představou společnosti. To, že ve společnosti se lidé nepožírají, že to je dáno tím, že všichni jsou jakoby v kleci. Nebo raději mám takový příměr, jako že každý je za nohu uvázaný někde u středního topení, aby nemohl nikomu ublížit. Ta západní představa je jiná. Je taková, že člověk samozřejmě může druhým lidem ublížit a kdo by tomu chtěl zabránit, tak mu právě tak ho zbaví toho lidství. Tohle není snadné pochopit a není snadné to přijmout. A přece je to základ, je to tahle ta neslýchaně odvážná myšlenka, že lidé, aniž by se všichni pořád někoho báli, se nepožerou a jsou schopni spolu žít vlastně úspěšně a tak dále. Teď bych měl vysvětlit, co je k tomu potřeba. Jistě jsou k tomu potřeba nějaká pravidla, k tomu potřeba nějaký rozhodčí a tak dále, ale to je druhotné. To základní je, že ta západní společnost je založená na téhle představě, že společnost není udržována pohromadě tím, že se všichni bojí. Ale naopak tím, že všichni nějak respektují, že ti druzí jsou také svobodní lidé. To samozřejmě vůbec neznamená, že by tak ve společnosti vždycky fungovalo. Je vždycky spousta výjimek, spousta lidí, kteří tohle nepřijímají. A nejsou to jenom vrahové, prostě spousta lidí, kteří jaksi neuznávají ty druhé, považuje za nebezpečí, považuje za nepřátele a tak dále. Ať už jednotlivě nebo ve skupinách tak dále. Ale konec konců to šíleně odvážné rozhodnutí, že v té společnosti to může fungovat trošku tak, jako na hřišti, kde se ta hra hraje ne proto, že všichni se něčeho bojí, ale protože si zahrají, pokud dodržují pravidla a tak dále. Tak v tomhle smyslu je, zdá se mi, demokracie je jaksi možná, myšlenka vůbec, může napadnout jenom někoho, kdo tenhle koncept společnosti uzná, přijme. Naproti tomu ten druhý koncept společnosti, který představuje, že lidi musí pořád žít ve strachu, aby nezlobili, ten jako může vykazovat určité výsledky. Je pravda, že za těch totalitních režimů bylo poměrně bezpečno. Pokud vás neohrožoval stát a jeho bezpečnostní orgány, tak jste žili poměrně bezpečně. Ale právě za tu cenu, že každý měl svázané ruce a ty možnosti něco udělat byly strašně malé. Můj táta, který byl architekt, vždycky říkal, víš, ten režim je vlastně bezvadný, je to jako když seš po krk ve vodě. Dokud stojíš na místě a nehejbeš se, tak se ti nic nechybí. A když seš udělal krok, tak zjistíš, že to nejde. To je jaksi cíl té představy, že aby v té společnosti se dalo žít, aby tam bylo bezpečno, aby lidé žili v míru, musí se pořád bát, musí být pořád omezeni, svázáni a tak dále. Dneska, jako můžete tuhle diskusi vidět, velmi zajímavým způsobem, tak samozřejmě, že to je ta představa, na které se staví třeba zase opět současné Rusko,
kde jako zase je to ten, jako ta naděje je v tom, že jsme silní a všechny přemůžeme. A to znamená, že lidé musí jednat všichni stejně. Kdo říká něco jiného, je náš společný nepřítel, je potřeba mu zavřít ústa. A vykazuje se to často tím, že se řekne, že tam je bezpečno. To je součást té propagandy, tak jako to byla propaganda za komunistů, jako to byla propaganda za Hitlera. Že udělali pořádek, lidé si klesl počet zločinů a tak dále, ale jaksi ztrácí se v tom to, že je to možné, že to bylo možné jenom za tu cenu, že se lidem svážou ruce a nohy. No a tím bych se samozřejmě, že jaksi ten koncept, že člověk v zásadě je schopen se rozhodovat a dokonce dobře, je možná přehnaně optimistický. To jistě, to se nedá dokázat, to se nedá prověřit. Naopak to, co vidíme v televizi a co známe z historie, je naopak plné potoku krve a zločinu a ničemnosti a tak dále. A přece jak si v pozadí, tohle jsou takový ty, to, co vypluje na povrch, ale pozadí ty svobodné společnosti, jakkoliv se tam takové věci dějí, tak žijí vlastně velmi úspěšně, jsou velmi produktivní, nejenom v tom hmotném slova smyslu, zrovna tak také v tom smyslu kulturním, intelektuálním, vědeckém, duchovním a tak dále. A jenom takhle nepřímo, člověk prostě na tohle musí nějak vsadit. Tuhle argumentaci jsem vyčet z autora, kde by to člověk nikdy nehledal, a to je Tomáš Akvinský. Tomáš Akvinský, když chce vysvětlit, jak to na světě mezi lidmi chodí, tak tam má v té kapitole o spravedlnosti má takovou větu, která, když jsem ji prvně na ní narazil, tak mě spadla čelist. Tam se říká, dobré se šíří víc než zlé. Ten koncept neříká, že člověk je dobrý, ale to dobré se šíří víc než to zlé. A kdo si tohle myslí, může na to vsadit, může se spolehnout na to, že konec konců ta svoboda něco přinese. Kdybychom si mysleli, že to špatné se šíří víc než to dobré, tak by svoboda byla samozřejmě spíše škodlivá, protože to všichni vidíme, že co všechno vzniká z té rozšířené svobody, které se v těchto zemích těšíme. Kolik ničemností a tak dále. Ale to naopak, když se ta společnost na tohle to vsadí a naučí se s tím žít, tak je mnohem nejenom příjemnějších životů a nejenom bohatší, ale zejména je také, jak si dává smysl. Je to něco, co za to stojí a co přináší jakési trvalivé výsledky. Například právě to, že lidé mohou žít bezpečí, aniž by se pořádně koubáli. Že ta věc, že tohle je křehká věc, která se vždycky znova a znova ocitá pod tlakem. Kdykoliv vznikne nějaký velký malér, no, když je nějaký sériový vrah nebo nějaká, tak vznikne v té společnosti obrovský tlak na to, že se má jako omezit ty občanské svobody. To jistě něco je, nebo něco nemůžou být nekoneční, ale vždycky vznikne tenhle ten tlak, že by se měl zpřísnit, zostřit a tak dále. Ale když se tohle udělá, nedávno jsem, před časem jsem slyšel v televizi jednoho severočeského podnikatele, kterýho se ptali, co se tady stalo po roce 90. Ten muž řekl dost drsnou věc. Řekl, já jsem si připadal, jako kdyby se v zoologické zahradě otevřeli klece. Lidé, kteří jsou zvyklí na to žít ve strachu nebo žít v klecích, tak na tohle nejsou vybaveni. A
když se jim najednou odevřou plece, tak se na to dost na sebe vrhnou, tak jako ty nerozumné němé tváře. Nebo už. Takže tady skutečně na tomhle se jakoby štěpí duchové a dá se mi, že je velmi důležité si uvědomit, že tohle není žádný, řekněme, to není výsledek, nebo to není výmysl, řekněme, osvícenského liberalismu nebo něčeho takového, ale je to v jádře toho křesťanského pohledu na člověka, který je schopen, který má svobodu se rozhodovat, i když omezenou jistě a tak dále, a nese odpovědnost sám za to, co spáchal nebo nespáchal. No a konečně tím se dostávám k tomu třetímu bodu, kdy chci ukázat, že křesťan, zdá se mi, má docela vážnou povinnost se starat o kvalitu té demokracie, o kvalitu té svobody tam, kde žije. A to proto, že, jak jsem už řekl, jí především potřebu. Lidé, kteří chtějí jenom si pěstovat králíky a chodit na ryby, konec konců se bez té svobody obejdou. Křesťan se bez ní těžko obejít může, protože se po něm chce, aby si působil v té své společnosti. Ale to, že a teď jak vypadá, a ještě to je jeden důvod. Druhý důvod je ten, že bychom si měli jako Evropané také uvědomit, že jsme se do těch poměrů nikoli vlastní zásluhou narodili. Měli to štěstí, že jsme se narodili tady, a ne třeba v Severní Koreji nebo než kvůli někde jinde, kde tenhle druh společnosti prostě není zaveden. A bylo by velmi nebezpečné ho jen tak jako najednou z nebe spustit. Právě proto, že by to mohlo dopadnout, jako když se otevřou ty klece v zoologické zahradě. Tak my jsme tady něco, naši předkové nám tady něco připravili, přes všechny ty přemety 20. století, žijeme v oblasti, ve společnosti, v kultuře, která tohle už dlouhá staletí nějak pěstuje, více nebo méně. A to, do toho jsme se narodili, nic za to neplatíme, za tenhle úžasný vynález, ale máme jakousi zodpovědnost za to, že s námi se tahle dovednost nestratí. My jsme, to je taková taky dost důležitá myšlenka, že člověk žije ze spousty věcí, které přijímá, ať už v dětství, při své akulturaci, tak jako jazyk, nebo později během svého vzdělávání, jako je věda, umění, technika a tak dále. To všechno jsou věci, které dostáváme víceméně zadarmo, ale s tím, že se o ně máme postarat. To není jenom něco, z čeho můžeme, co můžeme jakoby spotřebovávat a využívat ke svým příjemnostem, to jistě můžeme, ale zároveň se máme postarat o to, že to s námi neskončí. To je ta důležitá myšlenka, kterou znovu objevilo to zelené hnutí, které samozřejmě mezi zelenými nadšenci je spousta podivností a takových excentrických nápadů, ale tahle základní myšlenka je hrozně důležitá. Že například, když vemu ten zelený žargon, tak to, že ten svět, z kterého žijeme a z ničeho jiného nežijeme, všechno, co jíme, pochází z té přírody. Až vyjmu Coca-Colu a ještě několik takových chemických produktů, jinak všecko je, všecko to, čím se živíme, je a do tohle jsme se narodili a jsme šťastní, že to tak je, když
všetci jdeme někam, kde to už lidé zničili, tak vidíme, jaké je to neštěstí, ale to znamená také, že máme nějakou odpovědnost za to, že to sami nezničíme, že to nenecháme jako spustnout. A tohle je úkol lidské kultury. Slovo kultura v latině znamená, je odvozeno od slovesa colere, to znamená pěstovat. Původní význam je pěstování obilí, vína, chmele a tak dále. Proto se dodnes v té zemědělské řeči říká kultura třeba chmele zrovna. Nebo. A teprve Cicero takhle přeložil jedno řecké sloveso, které znamená pěstovat, starat se, hledět si něčeho. Tak je, kultura je souhrn věcí, které existují jenom proto, že se o ně někdo stará. Jo, jsou, představte si, že jak kultura, řekněme, začíná takovou věcí, jako je třeba jazyk. Jazyk se nám může zdát, že to je nějaká věc, ale jazyk existuje jenom proto, že ho lidé, že s ním lidé mluví. To, že může být napsaný nebo nahraný na deskách nebo tak, to vůbec nic neznamená. Ten napsaný jazyk je mrtvý. Jazyk je živý jenom dokud jim někdo mluví. Na tom jazyku, do kterého jsme se narodili, se podíleli stovky generací našich předků a vypracovali ho do formy, která umožňuje v něm například dělat vědu. To, když se setkáte s nějakým pidginem nebo kreolem, kde z tohle nejde, tak si teprve uvědomíte, jaká je to ohromná výhoda, že jsme narodili do prostředí jazyka, v kterém tohle všechno jde dělat. A naše povinnost je tedy se starat o to, aby nám ten jazyk nespustl, například. To neznamená jenom to, že se dětem červeným ingoustem zaškrtávají špatný i, ale i to patří k té kultuře jazyka, k tomu pěstování jazyka, k té starosti o to, že není samozřejmé, že máme k dispozici takhle vyspělý, vypracovaný, bohatý jazyk. No a teď tohle všechno jsou věci, které křesťan nutně potřebuje. Ty jazykové a kulturní výdobytky, bez nich to nejde. Tam, kde by se lidé jaksi omezili na to, že jejich život je prostě uspokojování potřeb, no tak tam pro křesťanství není žádné místo. Tam jako otázka, jestli přidají nebo nepřidají, jestli bude toho víc nebo míň a nic jiného. Že křesťanství předpokládá, že ta společnost si tohle uvědomuje. Že člověk není jenom spotřebitel. Že není jenom stroj na hledání výhod, jak si to představují někteří ekonomové. Že člověk má nějaké jiné ještě výhledy, než jenom to, že hledá, co je výhodnější a co je méně výhodné. No a tohle všechno patří dohromady. A tedy si myslím, že křesťan má zvlášť jaksi větší odpovědnost za to, jak se o tu svobodu postará a o tu demokracii, než všichni ostatní. No a jak se o ní může starat? To neznamená, že by každý se musel stát politikem. To neznamená, že by se nevěnoval ničemu jinému. Naopak to normálně myslícím lidem nedoporučuji. Protože mám tu zkušenost, že když se lidé stáví příliš mnoho hodin pozorování televize a čtení novin, tak se strašně vyděsí a stanou se z nich škarohlídi, mizantropové. Protože vidí jenom ty maléry a ty všechny švinstva a švindy a tak dále. A zapomenou, že žijí ve společnosti, kde to takhle přece nechodí. Takže když někdo tak jako hrozně nadává na poměry, tak vždycky radím, dívejte se méně na televizi a více dívejte z okna. Tam přece vidíte jiný svět. Tam se zpravidla nekrade, zpravidla nevraždí, dokonce zpravidla nelže.
Samozřejmě máme i kolem sebe lidi, kteří občas zhalžou, když to musí být, ale není to tak, že bychom, když se někoho zeptáte, kolik je hodin, tak samozřejmě předpokládáte, že vám řekne pravdu. Kdybyste to nemohli předpokládat, byste se nemohli nikoho na nic ptát. Kdybyste museli předpokládat, že to v 50% případů bude lež. Takže na výsledek toho, ještě jednu řeknu takovou příhodu, která se mi hrozně líbí, jak žijeme ve společnosti, která takhle. Když ve 30. letech minulého století válčili Francouzi v severní Africe a zajali náčelníka jednoho divokého bojovného kmene, tuším Tuaregů, odvezli a chtěli ho přesvědčit, že nemá smysl válčit s tou moderní velmocí, s těmi prostředky. Tak ho odvezli do Paříže a ve vší parádě mu ukázali všechny divy moderního světa, které ten dobrý muž nikdy v životě neviděl. Mrakodrapy, letadla, vlaky, auta, velká města. A pak si ho posadili ke stolu a zeptali se ho, co na ně udělal největší dojem, co ho nejvíc překvapilo. A ten člověk samozřejmě byl to, bychom řekli, divoch, ale rozhodně nebyl hloupý a zdá se mi, že trefil řebíček na hlavičku. Řekl, neumím pochopit, že tolik dospělých lidí chodí po ulici beze zbraně. Tak on to viděl tak, že ano, doma, dokud jsem doma, no tak můžu ty dýku odložit. A když jdu ven z domu, no tak nejsem trošku blázen, co si počnu, když na mě někdo vydlfne. Takže on se na ty své partnery díval jako na trošku pošetilé lidi, kteří chodí po ulici a vůbec nemají žádnou obranu. Tohle přece děláme od rána do večera a od dětství do té chvíle, kdy jsme začali brát rozum, až do té chvíle, kdy o něj zase přijdeme. Jsme na to tak zvyklí, že nám to přijde samozřejmě. A díky tomu je u nás také mnohem méně násilných zločinů, než jich je třeba ve Spojených státech, kde se část Američanů s tím pořád ještě nesmířila. No, vždycky, když v Americe vždycky, když je nějaký masakr, tak vznikne taková kampaň, aby aspoň ty kulomety neměli doma, nebo ty granátomety a takové věci, ale počas je kampaň utichne a zase to zůstane přistát. Jo, já to, teď si z toho nechci dělat srandu, já mám Ameriku velice rád, ale je to určitý rozdíl, že ti, zejména v těch venkovských krajích, oni se tak jako úplně můžou vzdát toho, že když ho jdu ven, no tak mám nějakou tu bouchačku v kapse, no a když hodně lidí nosí bouchačky v kapse, tak je občas také použít, že to dá rozdíl. Takže my žijeme ve společnosti, kde nám naši předkové zavedli tenhle podivný režim, že se jeden na druhého spoleháme, že se jeden druhého nemusíme bát. A to je něco, z čeho bezpečně žijeme, díky tomu máme, a je to také něco, o co se jaksi všichni musíme nějak starat. To není nic samozřejmého. Kdykoliv vypukne občanská válka, tak tohle přestane platit. Najednou se, každý je nepřítel, najednou každý musí mít zbraň, no a už je z toho občanská válka. Tak tohle jsou takové věci, které by jako křesťan měl si uvědomovat a podle svých možností se starat o to, aby se tyhle věci nestratily. Naopak, aby se jaksi dokonalovali a obohacovali a rozšiřovali. Takže, milí přátelé, myslím, že to tak akorát by mohlo v tuto pozdní hodinu stačit. Děkuji vám, že jste, myslím, že tady nikdo nespal, to je výkon v tuhle denní dobu a teď se budu těšit na vaše námitky, doplňky nebo otázky. Děkuji. Já děkuji panu profesorovi za první část večera a teď na vás vyžívám i svým jménem o bohaté diskuzi. Tak se nebojte. A na hlas bylo trošku slyšet, že asi nebude moc, ale když ho musíte nahlas, jo? Tak.
Cyril, ahoj. Ahoj. No, prosím, ano. Já bych se vás zeptal, častokrát se v křesťanském prostředí kritizuje demokracie, že by tady demokracie, člověk se vlastně vládnout neumí, vy jste o tom teďka mluvil celou hodinu, že by tady měla být spíš teokracie. Mohl byste něco říct k tomu názoru? Ano, díky, to je důležitá věc. Poslední dobou to hlásá moskevský patriarcha z pověření svého šéfa. To je dost jednoduchý. Teokracií bylo mnoho v historii, ale vždycky znamenali, že se někdo jaksi oblék do toho božího roucha. Tam nikdy nevládl Bůh, nevládl Hospodin, ale vládl tam někdo, kdo tvrdil, že on je tím jeho mluvčím. A to je celý problém. Protože ta demokracie stojí na takovém velmi zajímavém postřehu Aristotelově. Aristoteles na jednom místě říká, že víc lidí, ku podivu, mívá opatrnější rozhodnutí než jeden. To taky tak většinou často nevypadá, ale na tom je to celé postavené. Na tom. Teokracie je skrytá diktatura. Tak, ano. Ano, prosím. Teď vám nerozumím. Jestli teokracie není jenom teorie vzniku toho státu, a pak jestli ta samotná vláda se taky má nazývat teokracií, nebo... No, pokud se legitimuje tím vznikem, jo, to funguje tak, že se, ano, že ten útvar, nemusí být jenom stát, že vznikl nějakým zásahem božským, ať už monoteistickém nebo politeistickém. To jsou příběhy o založení měst v celém starověku. Mluví o tom, jak nějaký bůh nebo nějaké božstvo to město založilo, ale z toho plyne, že ten, kdo teď vládne, má jakoby legitimitu díky tomuhle tomu. Jo? Takže ano, máte pravdu, teď vládne ten a ten, ale legitimuje se tím, že to uspořádání, o které jde, ta instituce, ta organizace, je vlastně božského původu. Křesťanství naopak, stejně jako židovství, je toho názoru, že všechny instituce jsou lidského původu a tedy se na ně musí dávat pozor. Instituce nemohou mít si absolutní autoritu, až se na ně musí dávat pozor. A to ještě bylo v tom starověkém světě, tam se dalo ledaco, co si mohli lidé dovolit, protože jich jednak bylo velmi málo. Třeba ta řecká teorie obce předpokládá, že se lidé v obci jeden před druhým stydí, protože se znají a červenali by se, kdyby něco měli provést. Proto všichni ti staří teoretici trvají na tom, že rozumná obec nesmí mít víc než 5000 obyvatel. To je Platón. Platón říká 5040, aby to bylo dělitelné. Jo, ale smysl je ten, že to je vesnice, malý městečko, kde se všichni znají. A jakmile moderní společnosti vymysleli systém, v kterém můžeme takhle žít pohromadě milion lidí a 10 milionů lidí, to je pro tu starověkou teorii nemyslitelné. Jo, tak je to jakž takž odpověď. Ano, prosím. Já bych trošku se vrátil, jestli se můžu, k současné situaci. Dneska se mluví islámský stát, kalifát, a to je teď velký problém, který se nedá vyřešit údajně. Bude to trvat léta. Situace byla taková, že v Syrii vládnu Asad, dva prezidenti, za obou Asadu, aspoň podle katolických novin, podle jiných zdrojů, tam vládla naprostá pohoda mezi muslimami a křesťanami, včetně katolíků, celý tý době, dokonce i když tam vypukly ty rebelové proti Asádovi, tak ty křesťany ve volbách všude podporovali toho Asáda. A situace taková podobná trošku to arabský jaro. V ano. Mnoha státech byly diktatury, Irák, Egypt a tak dále. Ale situace tím arabským jarem
se zhoršila natolik, že prostě v podstatě místo těch diktatur, který prostě třeba v tom Iráku, tam bylo řada křesťanů, dneska ty křesťany tam začaly prchat a tak dále, nebo v Egyptě, kde se moci ujalo egyptské, teda muslimské bratrstvo, během jednoho roku prostě tam začaly hořet kopské krystaly, tam je prostě, já nevím, 20% kopských křesťanů, hořet kostel. Naštěstí teda v podstatě tak nějak podle mě to armáda zase vzala do ruky zpátky a zase se to tam nějak takhle zmírnilo. Libie, tam vládnul Kadáfi, byl to trošku mešugy, ale jako národu, podle já tam měl známý, který tam byli ošetřovatelky, teda nebo v nemocnicích, jako národu Libijců se vedlo docela dobře. Jsou tam 4 kmeny, které se moc nesnášejí, ale národu se vedlo dobře. Dneska ta situace je horší, než to bylo dřív. Stejně tak v tom Iráku, ten chalifát a tak dále. A v podstatě více si méně tyto věci byly vyprovokovány, ať už Anglií, Francouzema nebo tak. Například ty rebelé, ty výzbroje a tak dále, tak je mi to dost nejasné, proč jako tyto státy podporují jakoby spíš tu druhou stranu. No, to je tak, to je důležitá věc, ano, jak to říkáte. Tam jako nám se musí říct, že všechny tyhle režimy držely lidi na velmi krátké šnůře. A ten klid a mír byl dán právě tím, že se jich všichni báli. Ve všech těchto zemích byla velmi mocná tajná policie a armáda, který se s nikým nemazali. A dokud jako sekáš dobrotu, tak je všechno v pořádku. To bylo za komunistů taky tak a za Hitlera taky tak. Jenomže jako tohle nikam nevede. To tak strašně, jako tak špatně využívá lidských schopností, že ty země, že to tam za moc nestojí. Z toho nic nevzniklo. Nic se neudálo. Já jsem tedy moc velký znalec toho nejsem, ale v Egyptě jsem párkrát byl. To je jako, a hlavně, a tam samozřejmě pak je ten problém vzniká tím, že když se ty klece najednou odevřou, no tak teď je jakoby takový rozvodí, taková křižovatka, že buď z toho vznikne něco rozumného, anebo z toho vznikne ta zoologická zahrada bez klecí. To musím říct, že po roce 90 sem přijížděli houfy amerických odborníků, kteří nám taky říkali, že tady přece nemůžeme udělat volby. Tady musíte mít 10 let nějakou usvícenou diktaturu, která vás bude pomalounku k tomu pouštět. A musíte udělat hospodářské reformy, ale pořád držet lidi na úzdě, jako to dělají Číňani. No tak ty Číňani s tím mají úspěch. A my jsme se jim nebyli jsme schopni vysvětlit, že u nás taková armáda není, která by to byla schopna. Češi nemají žádný respekt armádě, nevím, kdo by tady dokázal udělat diktaturu bez pomoci zvenčí. Takže to prostě nešlo, museli jsme na to vsadit a celkem přes všechny možný jako kotrmelce jsme to nějak ustáli. V tom Egyptě a tam vždycky jako trošku to záleží na tom, jestli ten předchozí režim tam opravdu zanechal hodně té nenávisti. A to je třeba v té Sýrii bohužel takhle bylo. Když dneska někdo říká, že tam byl jako klid a mír, tak to si Němci taky mysleli, když se nedívali na Židy. Židy ano, ty jdou do plynu, ale my tady žijeme celku dobře. Tohle platí pro všechny tyhle země. Kadáfi si velmi zakládal na tom, že tam jako lidu udělá všechno možný, ale ty, kteří jako mu vadili, tak ty vyvražďoval strašlivým způsobem. Stejně jako Saddam Hussein, to se nesmí zapomenout. Takže jako, to zase tak jednoduchý to není. Rozhodně to není tak, že by tam někdo tu revoluci importoval. Západní země jsou v tomhle strašně opatrný, protože vědí, že kdyby se do něčeho zamotali, tak se z toho nevymotají. Tuhle zkušenost dneska všichni mají. Takže jestli tohle někdo píše, tak to teda jako, to je hodně přitažený za vlas.
tam skutečně to bylo tak, že ty třeba v tom Egyptě, to, a to je skoro všude v těch arabských zemích, je poměrně velká část obyvatel, kteří žijou většinou ve městech a kteří strašně toužejí mít větší svobodu. A teď je otázka, jestli ta míra urbanizace a odhodlanosti těchto lidí mít větší svobodu, jestli převáží nad tím strachem a tím zvykem na strach, který převládá zejména na venkově. Že ty konflikty tam jsou velmi často, oni se tváří jako národnostní nebo náboženský, a fakticky je to konflikt dvojí kultury, tý jakoby, která je zvyklá žít ve strachu a chce to tak, a tý, která to nechce. Ale ten krok, kdy se jako, jo, každá revoluce je strašně nebezpečná věc, protože se neví, co se z toho, jak se to vyvrbí. To se může zvrhnout něco hroznýho. Ale tedy ve všech těchto zemích tam na začátku ta naděje byla, jenomže ty lidi, myslím si, špatně odhadli své síly a vlastně to nezvládli. Ty demokrati tam skutečně byli a dodnes tam jsou, jenomže to nezvládli. A naopak ty, jako pochopitelně jsou, jo, tam vlastně to, co To je ještě úplně jiný fenomén, je, když se začne střílet a střílí se nějakou dobu, tak všude vzniknou profesionální bojůvky. To je způsob uspořádání, který znali naši předkové před tisíci lety, že se lze živit loupežnictvím, kolektivním loupežnictvím. Když máte lepší zbraně nebo máte zbraně, tak nemusíte pracovat a co potřebujete si vystřílíte. A když se tyhle skupiny profesionalizujou, tak je to strašný problém. To není jenom v Arabii. Tohle se stalo v Irsku. Přece donedávna v tom Irsku to vypadalo jako neřešitelný problém, a to nejsou Arabové. To jsou lidi s dlouhou demokratickou tradicí, jenomže si tam vznikly tyhle ty profesionální bojůvky, který se neumějí živit ničím jiným než kalašnikovem. No a to je jako problém každý země, kde se dlouho válčí a kde takovýhle skupiny vznikají. Tak to myslím, že je důležitější, než je jakoby klasifikovat nějak ideologicky. Ano, prosím. Zeptal bych se, když těch otázek měl moc, ale ano. Mluvíme tady teď o tom, z pohledu naší, řekněme, západní křesťanské civilizace. Ale zajímal by mě váš pohled, zaprvé na působení věřících, ale hlavně absolventů teologických fakult v politice, nebudu jmenovat, jmenujeme je všichni, a potom v armádě, zahraniční mise a tak dále. Každá dneska posádka má kaplana, v minulosti žehnali zbraní, žehnali misi, dávají poslední pomazání na jinou společnost, řeší, jestli je to žoldák nebo to není žoldák. Jaký na to máte názor? Mm-hmm. Tak to jsou hodně různý věci. V té armádě je to tak, že dneska armáda jsou samí žoldáci, že? Dneska jiný armády nejsou. Armády jsou buď loupežníci, anebo žoldáci. To je, buď se živí tím, že jsou placeni, anebo si tu obživu získávají tím kalašníkovem. Takže že žoldák není nic špatného. A ty kaplani nežehnají zbraní, ale pokud mohou soudit, já to neznám, nebyl jsem tam, ale co tak vím z hovoru s těmi lidmi, nebo kde jsem je viděl v televizi, tak jsem pochopil, že vlastně pomáhají lidem snést mimořádně stresovou situaci. Rozumíte, my dnes jsme tak zvyklí na to, že jsme zvyklí na tak vysokou úroveň bezpečí, že ta válečná situace znamená sama o sobě už téměř neúnosný stres. Proto se všude v těch bohatých zemích se tak těžko se schánějí lidé do vojenské služby. Američani dělají psí kusy, aby dostali lidi do armády, a ještě se stává, že tam dostanou zločince. Americká armáda má hrozný problém s tím, že musí rekrutovat i lidi, kteří k tomu nemají zrovna kvalifikaci.
A to je jeden z těch velkých problémů třeba v Afghánistánu, kde skutečně se vyskytují mezi nimi i zločinci. Takže jako, pokud tam někdo pomáhá těm lidem unést tenhle ten stres, to opravdu, že nevíte, kdy vás to trefí, tak to já bych řekl, že je strašně důležitá věc. A to, že konec konců, rozumíte, že aby člověk nasadil život, to se těžko dosahuje jenom penězma. A pokud ten člověk má, takže je dost důležitý ho udržovat, připomínat mu i to, že dejme tomu takový starobílý představy, jako že třeba bojuje za svůj národ, nebo že bojuje za nějakou kulturu. Jo? To se mu má připomínat asi. Že je těžko si představit, že někdo jenom za peníze bude jako statečně bojovat za takovýhle vzdálený věci. Takže tam já za sebe žádný problém nevidím. Působení, myslím si, že je, jako teď nechci nikomu, myslím si, že bylo moudré rozhodnutí, že by kněží neměli přímo působit ve výkonné politice. A to ne proto, že by byli méně kvalifikovaní, ale protože asi správně ten koncil vytušil, že kněz má možná až příliš velkou autoritu, než aby ji mohl nasadit do politického programu. Takový ten, jako řekněme, předválečný klerikalismus, tak jak ho byl třeba na Slovensku nebo v jiných okolních zemích v Rakousku, měl tu nebezpečnou vlastnost, že ten kněz má mezi věřícími strašně silnou autoritu. A když řekne, když tuhle autoritu jako pronajme nebo zasadí, postaví do služeb určitého politického programu, tak to úplně není v pořádku. Potud si myslím, že je správný, že to jako katolická církev tohle omezila. Ty příběhy z toho, třeba právě z toho předválečního Slovenska, nejsou zrovna povzbudivé. Konec konců ani z Rakouska. Tak je to odpověď na vaši otázku. Ano. Ano. Respektive křesťanství a politika. Když se pokud podle té vaší přednášky bychom možná mohli křesťanství přisoudit i to, že se snažilo o prosazování demokracie ve světě, nevím, jestli to můžeme takhle říct, tak jestli je tady nějaký rozdíl mezi západním křesťanstvím a východním pravoslavným křesťanstvím, protože nevím, možná to vidím příliš kriticky, mně se zdá, že do Sovětského svazu, respektive do Ruska, ta demokracie nějak nedorazila. Ano, na tom něco je. To má různý důvody, ale jednou z těch příčin je taky to, jako ta odlišná představa v té východní církvi. Od jisté doby. Jo, to v Rusku došlo k takovému velkému zlomu, když Petr Veliký zlikvidoval všechny opoziční proudy. Jo, když neobyčejně brutálně potlačil ty starověrce, to je, možná jste viděli někdo tu knížku, vyšla tady, ten protopop Avakum, to je neslýchaný, co tam ty lidi zkusili. A od té doby ta církev jaksi se přivázala k tomu carskému stolci. Jo. Něco podobného bylo i v Rakousku, i když ne v takhle drsné podobě. Křesťanské církve se jistě podílely na vzniku demokracie, i tý politický, musí se ovšem říct, že to byly církve méně organizované. Katolická církev to moc nebyla. Byly to free churches, byly to všelijaký anglický, britský disidenti, Wesleyáni a já nevím, jak se všichni jmenovali, tak to jsou, tam se to dá přímo sledovat, že to byly jaksi první
jinak ten princip volby se vlastně v Evropě prvně zavedl v klášteřích. První místa, kde se skutečně dělala volba podle našich představ, byl klášter. Později se tenhle podivný mechanismus přenesl do měst, na radnice. No a teprve od, řekněme, 16. 17. století si některé země odvážily to zavést na v širokém rozsahu celého území. Když, jo, možná jste na to narazil, když čtete ve Skutcích, jak volili nástupce Jidášova, tak se tam mluví o volbě, ale ta volba není volba lidská, to je volba boží. Oni jim rozdali ty proutky a jednomu ten proutek rozkvete. Takže to, co se ve starověku nazývalo volbou, často nebylo hlasování, a už vůbec ne většinový hlasování. Myslelo, že to vybere jako to přijde zvenčí, to nedělají lidi. Takže ta relativní demokracie v tom západním světě je daná roztříštěností těch církví. Je to dáno tím, že ty anglický nonkonformisti se houfně stěhovali do Ameriky, kde se jim podařilo takovýhle útvary vytvořit. Když sledujete ten vznik Spojených států, tak to jsou samí nonkonformisti, od Williama Penna až po otce zakladatele, který opravdu tam jako realizovali tenhle ten ideál, kde si lidi vládnou sami. Museli se s Angličanama válčit, aby to prosadili. Ve Francii to vzniklo trošku jinak, taky s jinými důsledky, ale ta jakoby čistá demokracie s tou vírou v lidský práva a tak dále, to je americký vynález. Ano. Já bych se ještě vrátil, jste říkal protestantské a tyhle, ale Evropská unie byla založena křesťanskýma politika Adenauerem Schumannem na křesťanských základech, aby se zabránilo další světové válce nebo tak. Ovšem postupně by to mělo v podstatě být nějak založeno těch kořenech židovsko-křesťanských, tak v té Evropské unii v podstatě to tak vymizuje a ta Evropská unie prostě začíná omezovat prakticky nošení křížku, nebo třeba v Itálii se museli bránit, že ve školách nemohli mít kříž, i když třeba v Německu ve všech soudních síních jsou kříže bez problémů a tak dále. A tady mi jako ten postoj, i když je tam biskupové, tam mají nějakou zastoupení v tom, ale zdá se mi, že ta Evropská unie nějak ustupuje z toho křesťanského pohledu a tak dále. Ústavy prakticky ani zmínka tady. Víte, to je docela zajímavé. Na tohle si stěžují lidi z těch zemí, kteří v té ústavě nemají ale vůbec nic. Kdyby na tohle si stěžovali Němci, tak mají právo, poněvadž oni v té ústavě o Bohu zmínku mají, o křesťanství. Češi to právo absolutně nemají, je to neuvěřitelné pokrytectví, když to nějaký Čech řekne, aniž by to nejdřív prosadil do české ústavy. Jak to chcete po Evropě, když to v české ústavě není? To je přece takový pokrytectví. To tady šířili Poláci, ale Poláci si to můžou dovolit, ty to jako si to doma udělali. Češi to nemůžou říct. A to, co říkáte, ano, je pravda, že Evropskou unii založili dokonce katoličtí politici, Gasperi, Schumann, Adenauer a tak dále, ale já jsem tady mluvil o demokracii, ne o jaksi politických unii. To je pravda, co říkáte. Tam ještě do toho přistoupila jedna věc důležitá, že to byli politici, kteří byli naučení, a to je taky křesťanský přínos, se za něco stydět. Ten vznik Evropské unie úzce souvisí s tím, že evropští politici byli zděšeni z toho, co připustili, aby se v Evropě stalo. Že všichni tyhle lidé už byli v politice před válkou, když nebyli jako na vrcholku, no a byli jako
příčerně se styděli za to, co ta Evropa napáchala. To je taky jako velmi křesťanský postoj, ta schopnost stydět se za to, co jsem udělal, nebo dokonce, co jsem neudělal a co jsem připustil. Bez toho to taky nejde. Takže tam skutečně jako ten podíl křesťanské na vzniku Evropské unie je jasný, jenomže od té doby prostě křesťanství v těch evropských zemích přestalo jako být většinovou záležitostí. A to jako nemůže chtít, aby to za nás někdo dělal nahoře. To přece nejde, aby jako někdo předstíral, že všichni jsme křesťané a přitom v té třídě, no, vemte, ve Švédsku je 90% křesťanů podle papíru, no a když tam přijdete na bohoslužby, tak tam není nikdo. Švédsko je to horší než u nás po téhle stránce. Ale nemůže se ten stát tvářit, že je křesťanský, když není. Prostě nejde. Prosím, ano. Myslíte si, pane profesor, zůstaneme tady u tohoto problému, jak pan kolega začal, ano. Že by se mohli vypůjčit v současné době, tedy trendy, které teďka máme, například teď oslava 600. výročí přijímání pod obojí, to jistý je ekumenicky, se to bere už tak. Ano. Katolíci, kteří před Vatikánským sjezdem byli zásadně proti, a samozřejmě začalo to už s tou kosnicí, že jo? To byl hlavní problém, že ta kosnice nesplnila ty požadavky, ty očekávání, které tady byly. Že by ta situace, vrátíme se teď v té současnosti, že by stali užít právě takové ty momenty, kde skutečně ty protestanti, kteří byli kdysi u nás v tom 15. 16. století, zhruba z 90%. A teď se trošičku dochází k tomu zbližování komunickému, ano. Že by se mohly využít už takové ty znaky, které teďka jsou, nebo ty vzpomínky na toto výročí, nebo na příští rok, 600. výročí smrti mistra Rasa. Že by se toto nějakým způsobem dalo využít a obnovit to. Vrátit se trochu třeba k tomu desateru, což je přece jako takový základ a nemuseli bychom pátrat někde všude, všelijakých takových jiných zvaní, to nejsou náboženství, ale jsou to takové ty úniky k jakýmsi jiným třeba taoismu nebo k jiným takovým těm. Ano. Proč nezůstat doma u toho, co tady máme v té Evropě a respektive i u nás, co máme zkušenosti českých zemí. Máte úplně pravdu. Takhle si by měla vznít otázka. Tam ten ekumenismus je strašně důležitý. Nicméně jako nemůžeme čekat, že jenom to, že by se začalo o tom mluvit, že tu věc nějak podstatně změní. To tam pořád ještě, jak si ten ekumenismus je trošku jakoby symbolický, nebo dává se na odiv a přitom ty lidé si moc nerozumí a tak dále. Takže kdykoliv, kdybychom vzali ten pohled na historii, tak tam si ti lidé nejspíš by věli do vlasu, jo, i dnes. Ta česká tradice protestantská bohužel není totéž, co vytvořilo Ameriku. Jo, to je v některých formách to má k tomu blízko, ale jo, to jo, prostě tak a jistě by, ale já si jako neumím představit, že bychom tímhle tím, to by byla jako mám radost, když se o to někdo pokouší, já bych to neuměl. Jako na tomhle základě nějak jako by vzkřísit ty důležitý křesťanský obsahy. To totiž není primárně desater. Ten skutečně podstatný křesťanský obsah je pokání, obrácení, odpuštění, milost, lítost. To je jako desatero konec konců dneska všichni nějak uznávají, nebo víceméně uznávají, máme ho v trestním zákoníku a tak dále. Ale to jako specificky křesťanský, to se obávám, že jako ani naše církve moc neříkají nahlas. Že
Křesťan je člověk, který ví, že žije z Boží milosti, že je závislý na tom, že mu Hospodin odpustí, že nesmí nikoho soudit, že si musí uvědomit, že, jak říká Evangelium, jakou mírou měříte, takovou vám bude naměřeno. To je takové slovo, který když ho čtu, tak mi vždycky běhá mráz po zádech. A tohle je něco, co jako, to se nedá vnést do politiky. To nemůže být napsaný v ústavě, to by to dopadlo. Ale to se musí v té společnosti žít. A tam bych řekl, že jako něco chybí. Že prostě křesťanství se nerozšířilo argumentací, a už vůbec ne historickou. Rozšířilo se příkladem křesťanského života. Asi začít s tou nepolitickou politikou, si myslím, že asi bylo vyrušit. Ale jo, tak i na tom něco je, jistě. Ano, prosím. Ještě napadá jedna myšlenka. Já jsem vedle z fakulty strojní, jsem v podstatě technokrat, ale ano. Kvůli přírodu celý život se změnil o poznání. A v tomhle tom říkám, a to asi souvisí s tou demokracií a svobodou, že to, ta úroveň přijetí záleží na lidském intelektu. Když víme, není plošně dost příznivě rozložen a na mravních a citových dispozicích. A každá osobnost maluje Gaussovy křivky. To normální Gaussovo oddělení platí, je výsledkem čehosi. Nejhorší kombinace je mrtvý intelekt a mravní a citový s proměnutím idiotismus. To je tady kategorie psychiatrická. A velice nebezpečná kombinace je zpravidla vysokoškolák s tím mravním a citovým idiotem. Říkám studentům, a tohle je nejspíš ten důvod, proč v pravém slova smyslu jsme se nedopracovali k rozvinutému komunitu. A proč vlastně ta demokracie svoboda v pravém slova smyslu tady asi nikdy nebude. A to by mě zajímalo ještě, protože já to mám v rodině, já se zmíním, výchova těch zaměstnanců církví na těch fakultách, v rámci třeba Univerzity Karlovy. Já mám švagra faráře z jedné té církve, co mají kupu dětí. Ano. My už se ani nestýkáme ty dvě rodiny. Vlastníme společně rodinej domek. Metala země historicky ráda klasifikuje černý a bílý. Když se řekne věřící, tak to musí být slušnej, vzdělaný člověk, který si je vědom té svobody i demokracie a podle toho žije. Ale já mám dost osobní zkušenosti, že ti lidi se pak chovají sobecky. Jsou slepě podporováni tou farností. A já konkrétně s rodinou jsem na to dost doplatil. Já vám ovšem nevidím, nemohu to ani potvrdit, ani namítat nic, ale rozhodně tohle moc nesouvisí se vzděláním. Rozumíte, to je velmi nebezpečná představa si myslet, že vzdělání samo o sobě činí člověka lepší, lidsky lepší. To není pravda. Vzdělání rozšiřuje lidské možnosti, ale rozhodně ne. Rozhodně jak si z těch velkých ničemů 20. století většina měla vysokoškolské vzdělání, tak to, tudy ta cesta moc nevede. To jestli, ano, že člověk se může stát sobcem na základě nějakého jako špatně pochopené víry, to je pravda, no, co s tím? Ale víte, ten křesťanský přístup učí, já jsem to naznačil u těch Židů, že když je něco špatně, tak to je u mě špatně, ne u něho. To je jako, o to jde. A to, bez toho se lidská společnost neobejde, to znáte z domova. Kdyby to takhle nefungovalo v rodině, tak bychom se všichni už byli dávno rozvedení. A ve společnosti to taky bez toho nejde. Tyhle věci jsou jako opravdu konstitutivní pro svobodnou společnost. Takže
Jestli to je trošku odpověď na vaši otázku. A já jsem myslel, jestli funguje nějaká autoregulace nebo kontrola usměrnění těchto jedinců. Jak je svého okolí, takhle co komunikuje, tak v těch některých věcí a rodinách, které opravdu jsou, já nevím, českobratrská církev, husická, evangelická, ty dneska oni byli vykreslováni jako ti, co mají malé peníze, já dost vidím, že se nevedu na listou dobou, že tam je nějaká zášť nebo nenávist těm uplynulým 50 letům, kterou mají sobě a nemůže jich roti. A přitom ta pravda je někde jiné, oni vlastně vidí, já vím přesně na útraty církve a státu, ty možnosti farníci vybírají na dovolenou. A co je na tom špatně? Na vysoké škole pracuje, doma se vyspínají, vychovává děti a tyhle ty požitky nebo možnosti jsou pro ně nedostupné. Jestli je to spravedlivé. Počkejte, já jsem vám říkal něco jiného, že jo? Tak jako kdybychom chtěli mluvit o křesťanském přístupu ke společnosti, tak jako to není tak úplně vaše starost, co oni dělají. Vaše první starost je, co děláte vy. To je velmi nepříjemná věc, ale musím to takhle říct. Já vím, že když je rodinný domek, jsou nějaké náklady. Dobře, to je jasný, to já tomu říct. Samozřejmě. Jasně. To je pro zlost, to s váma soucítím, ale to s tím já vám neporadím, že nepomůžu. Ale ten jako takový to začni u sebe, to strašně vymizelo z té moderní společnosti. A já jsem přesvědčený, že to souvisí s tím vymizením křesťanství. Tedy tohle do lidí přece jenom spalo. Dneska do vás všichni cpou, jaký máte práva. Ale ty práva máte proto, že ti druzí je dodržují. Se řekne, mám právo na život, to nedává žádný smysl. Já, když mě spadne cihla na hlavu, nebo když dostanu leukémii, tak nemůžu žalovat neznámého pachatele, že mi bere moje právo. To právo na život vzniká tak, že... A ta věta je formulovaná dobře. Věta říká, každý má právo na život. My čteme většinou jako já mám právo na život, což je holej nesmysl. Ale kdybychom ji četli tak, jak ona zní, to znamená všichni ostatní mají právo na život, tak z tohohle vznikne, když se tohle v té společnosti rozšíří, tak nakonec i já mám svůj život zabezpečený. V tom smyslu, že nepotřebuji revolver. Žiju ve společnosti, která to většinou tomuhle rozumí, a tedy já nemusím nosit revolver. Kdyby ta společnost si to nemyslela, tak bych musel být buď v neprůstřelném obleku, anebo vyzbrojen něčím. Tak takhle vznikají ty práva. Ty jsou primární. Ty vznikají z toho, že všichni respektujeme nějaký stav těch druhých. To tady bohužel teď nemohu rozvinout, napsal jsem o tom řadu článků a nějakou knížku. Myslím, že jako levněji se to nepořídí, ta jakoby nějaká obroda té společnosti. Ano, prosím. Téma hovořilo hodně o násilí a o vojácích, což mě pro mě překvapilo. Ale měli jsme teď bezpečnostní konferenci, kterou jsme pozvali civilní akademiky, to znamená lidi z zeměnářského univerzity, ale čistě humanitní obory, které nesouvisí vůbec s armádou. A došlo pro vojáky, pro ty akademiky, k obrovskému souznění názorů na to, kam směřuje společnost, jaké jsou budoucí bezpečnostní hrozby. A teď přijdu k té otázce. Jedna z těch hrozeb, které vidíme i jako bezpečnostní, i jako vojáci, i jako ti akademici, tak spočívá v velmi rychle narůstající frustraci ve společnosti. Ono dokonce byla zřejmá i některých těch otázek, které tady zazněly. Ta moje otázka směřuje k tomu, je ten proces do našeho názoru zvratný ve smyslu, že jednou z příčin té frustrace taky akademici, konkrétně musím profesor Várta, tak tvrdí, že je velmi rychlá ztráta vertikality. To znamená, směřuje
je obecná a těžko odpověditelná, je ten proces vratný a existuje, dejme tomu, něco, co bychom mohli udělat? Ano. Děkuji za tuto otázku. Já vám na ní v této obecnosti nemůžu odpovědět. Jo? Dalo by se o tom mluvit tak, jak jste asi mluvili na té konferenci. No a dvě věty to není. Já myslím, že jaksi, jo, tam je trošku ta svobodná společnost, ta demokratická společnost je trošku omezena tím, že jaksi nemůže, některé věci dělat nemůže. Například nemůže lidem dávat naděje. To prostě si, jo, ona spoléhá na to, že ty naděje si najdeme někde jinde. Že nebudeme tu naději vidět ve vládě například. To je docela důležitá věc. No jo, ale uvědomte si, že jako před 100 lety to bylo jinak. To, když český národ byl neobyčejně loajální k císaři pánu, až do války v roce 66, kterou Rakousko prohrálo, a lidi si řekli, no tak on prohraje válku, že? Co to je za... Jo, tak ten, no, a teď ta frustrace, ona, jako je otázka, jak moc, já myslím taky, že to je vážný riziko, je otázka, jak moc je doopravdy a jak moc vzniká jenom z toho pozorování té televize. Jo, myslím si, že těm lidem, kteří moc mluví o frustraci, je třeba doporučit to, co jsem říkal. To je, koukejte víc z okna a míň na tu televizi. Protože fakticky jako velká část těch věcí, na které se tak nadává, jsou trošku fiktivní. Co nám chybí? Máme jako prasata v žitě, to je třeba si říct. Já mám na fakultě klub, takový studentský klub, který jezdí pomáhat někam do střední Afriky. A ty, když se po těch 14-3 nedělích strávených ve Středoafrické republice vrátí do Prahy, tak se smějou tomu, s čím my máme problém. Tam možná hraje roli takový to, jako taková ta samozřejmost. Tak máte úplně pravdu, že abych neřekl vertikalita, ale řekl bych, že přece jenom lidi potřebují nějakou jakoby ne úplně jenom individuální naději. A ta svobodná společnost předpokládá, že si ji lidi utvoří sami. To je smysl té takzvané občanské společnosti, že ty cíle a ty naděje si lidé kladou sami. Takovýchhle tvořivých lidí je tady málo. To myslím, že je pravda. Jinak do té míry, do jaké si to ta svobodná společnost může dovolit, tak to je těžký vysvětlit takovým těm velmi jaksi radikálním liberálům, že na tohle přišly evropské země po zkušenosti s Hitlerem. Že pokud se nechá velká část společnosti upadnout do skutečné beznaděje, tak je ta demokracie vždycky ohrožena. To je pravý důvod vzniku sociálního státu. Ten sociální stát nevznikl jenom z nějakého jako měkkého srdce, ale právě proto, že víme, že aby společnost snesla demokracii, nesmí v ní být velká skupina lidí zcela bez naděje. Proto je to je vlastní důvod, proč se musí dělat sociální solidarita a takovýhle věci. A jinak jako, že jo, těch, jo, těch, když takhle přijdete mezi ty lidi, kteří něco dělají, tak tam vždycky tu naději najdete. Ať dělají cokoliv, tak někdy je ta naděje i třeba trošku praštěná nebo pošetilá. A přece tam je. Takže podle mého názoru na tohle, to, co ten stát maximálně může dělat, je inteligentně podporovat vznik takovýchhle skupin. To je po mém soudu důvod, proč se mají dělat kulturní granty, sociální granty, ekologické granty a tak dále.
A že, ten, že jakoby ta naděje není všem společná, to je spíš výhoda. Jo? Ta společná naděje, to je vždycky trošku nebezpečná. Tak jestli je tohle odpověď na vaši otázku. Ne docela, protože s tou fiktivní se dá něco dělat. To je totiž se jí smát. Jo. To je velmi nepopulární a politik si to nemůže dovolit. Ale my jako akademici si můžeme dovolit říct to, co jsem právě řekl, že si žijeme jako prasata v žítě. Jo, to politik, kdyby řekl, tak ho noviny roztrhají a ukážou všechny možný jako nešťastný lidi, kteří tu samozřejmě mezi náma žijou, ale jako, tak jako my, který žijeme celkem slušně, bychom si to občas měli připomenout. Jinak zcela s váma souhlasím, asi taky myslím, že nejde tolik o tu frustraci, jako o ten nedostatek naděje. Ty chudé společnosti ku podivu žijou z naděje, která se může ukázat jako, řekněme, ne moc reálná, ale pomáhá jim přežít to, co mají. Možná dokonce je to tak, že ten konflikt nebo stres nebo něco takového tu naději trošku podporují, kdežto to pohodlí ji jakoby nepotřebuje. Bývá problém mezi dospělými a mládeží. Ty dospělí jsou spokojení a tu mládež štve to, že tu naději nemají. Já jsem tady měl před časem, před lety, už po 90. roce, skupinu holandských studentů, kteří přišli, no a pak jezdili 14 dní po Česku, po Československu a pak jsme se zase sešli a když jsme se rozcházeli, tak jeden ten takový velmi chytrý student mi povídá, já vám strašně závidím. A já jsem otevřel pusu a říkal jsem, prosím vás, jak tohle myslíte. Vy u vás v Holandsku tam všecko funguje a on říká, to je ono. U nás to funguje a mě nikdo nepotřebuje. To se vám ještě 50 let nestane. Tak na tohle si vždycky vzpomenu, jo, že ten, jakoby, ta frustrace mladých lidí v Evropě není, jak říkáte, není z toho, že by umírali hlady. Naopak je z toho, že jako vlastně se po nich nic nechce, nikdo je nepotřebuje, nikdo, jo, a tak jako, no, tak tam možná, ale tam si myslím, že tohle jsou věci, s kterými by se něco dělat dalo, včetně teda vzdělávání a výchovy. Ano, prosím.
spirále, že nejdřív teda, když se nám zvýší ta svoboda, takže pak zase oni nenápadně přijdeme a až pak si uvědomíme, že ji musíme zvolat nabít a skočíme na vyšší level. Tak spíš, jak si myslíte, že se budeme vyvíjet? Já vás musím zklamat. Tohle jsou úvahy, které si jaksi přísně zakazují. Protože oni zastírají tu skutečnost, že to není tak úplně mimo nás, co bude. To je velmi nebezpečná představa v těch masových společnostech, velmi rozšířená, že ty věci jakoby jdou nám přes hlavy a my v tom nemáme žádný podíl. Tomu já se vždycky hrozně bráním. A my nejsme jako diváci v chuchli, který sázejí na koně, ale my jsme jako ty jockeyové. My na tom koni jedeme. Takže jako kdo to vyhraje, nebo jak to bude, to přece na nás taky záleží. A přijde mně důležitější zdůrazňovat tohle, než jakýkoliv jako prognózy nebo tak, který myslím si, že nemají žádný smysl. Společnost je nějak rozestavěná, má nějakou setrvačnost. Samozřejmě, že má podíl na tom, co se dělá. Nemůžeme si myslet, že ze dne na den má ten produkt, na všechno se změní. Takže ta setrvačnost tam nějaká je. Proto jsem se ptal spíš jako na váš pocit, ne nějaký věštění, ale vyloženě pocit. Víte, tohle se nikdy nedá. Jako největší nebezpečí je se do něčeho pustit, být netrpělivý a začít měřit výsledky. To přece znáte z každé lidské činnosti, že když začnete, jako když jedna moje vnučka se začala učit francouzsky a za 14 dní přišla a říkala, já pořád tu knížku přečíst nemůžu. To je konec. Pak se nikdy nedokážete nic. Takže si myslím, že jako, když člověk se do něčeho pustí, tak jako nemá měřit výsledky. Když si myslí, že to je k něčemu, tak není žádný důvod moc jako měřit účinnost nebo tak. Prostě ta věc jednou přijde. Všichni lidi, kteří něco dokázali, se vyznačují tím, že jako tohle dokázali. Vemte si Masarykův osudy, před a za první světové války, to je neuvěřitelné. V roce 1915 nebo 16, teď nevím přesně, Karlova univerzita odebrala Masarykovi profesorský titul. A to rozhodnutím senátu, ne nějakého císařského pohůnka. A v roce 18 mu ho kvapem vrátili. Když byl Masaryk, poměřoval efekt svého snažení, tak musel říct, s nima není, jim není pomoci, že jo. Já myslím, že on je hrozně těžký, tady člověk snadno podléhá takový ty iluzi toho bezprostředního okolí. To vidím pořád, no, jako řekne, všichni jsou něco. A když se zeptáte, který, tak zjistíte, že to je pět sousedů a ten člověk to zobecní na všichni. Že? Tak na tohle je potřeba si dávat pozor, když už člověk takovýhle úvahy zavádí. A já žádný jako data k dispozici nemám, takže jako jsem opatrný na tyhle obecné posudky. Jo, to, co říkáte, to je pravda, takový ten, jak, taková ta jakási dialektika v tom je, že no tak s potěšením zjišťuju, že ta úroveň obecná, vidím to třeba na studentech, toho nadávání se změnila. V poslední době studenti tolik nenadávají na poměr. To nepřičítám volebním výsledkům nebo něčemu takovému, ale zdá se mi, že si mnoho lidí začíná uvědomovat, že nadávat na poměry znamená jenom šířit to, čemu se tady říká blbá nálada. To znamená
jako reprodukovat a rozmnožovat to takový otrávený prostředí, který k ničemu není. Když je někde něco špatně, tak se má člověk pustit do toho a hlava nehlava se snažit to spravit. Ale takový to všeobecní nadávání, to k ničemu není. Tím si jenom lidi otravují vlastní život a život svého okolí. A s potěšením zjišťuji, že tohle si lidi trošku, zdá se mi, uvědomují. Že to není jako donedávna, do přednedávnem byla taková zdvořilost, že musíme nadávat. Jo. Za komunistů se říkalo, jak se máš? Dobře, no to musíš být pěkná svině. Ano, prosím, prosím, promiňte, já se vlastně. Netroufám si klást zcela banální otázku, koho křesťan má podporovat na české politické scéně, ale troufáte si zaujmout jasné stanovisko k souboji sociálního státu a sociálního darwinismu, který je v pozadí politického dění v této zemi? Počkejte, počkejte, teď úplně, jo tak, aha, no, já nemyslím, že by to byl jenom sociální darwinismus, jo, to možná je trošku něco, já bych to viděl tak, že ten, no, ale moment, já ano, tady, promiňte. Když je ten sociální darwinismus, který je vůdčí silou mnoha našich politiků. To si nemyslím. To si někdy poslechně, tak některého z představitelů donedávna naší vládnoucí strany. To je něco jiného, to není darwinismus. To je, a já to vykládám tak, že jak si tu pravici a levici, tak jak se dodnes pořád používá, tu nejlépe charakterizují její necnosti. Že, kdybych to měl říct hodně stručně, tak pravice mluví o svobodě a myslí tím sobectví. Levice mluví o spravedlnosti a myslí tím závist. No a teď si vyberte. Že? Tak, jo, takže to rozhodně, já myslím, že jako je, by byl docela omyl si myslet, že křesťan je předem jaksi naprogramován na to, aby volil určitý politický směr. To může být různý. Dovedu si představit, že jsou situace, kdy má křesťan být levicový a jindy má být pravicový. To není takhle. Evangelium není ani levicový, ani pravicový. Se mi zdá. No to jsem právě udělal. Ne, to jsem právě udělal. Ještě jednou. Levice je to, co, nebo pravice je to, co mluví o svobodě, ale myslí většinou sobectví. Levice je to, co mluví o spravedlnosti, ale myslí většinou závist. Tak osem nemůžete podporovat ani pravici, ani levici. A je on. Ale můžete, jo, v tom případě, když by šlo o svobodu a solidaritu, nebo svobodu a spravedlnost, tak můžete podporovat obojí. Právě jde o to, že i ta levice, i ta pravice může být moc dobrá nebo moc špatná. Čím víc je jakoby, jo, ta pravice, když opravdu by dělala, by si stálo za to, by stála o tu svobodu, tak je užitečná. Ale a ta levice je užitečná, když se bude starat o spravedlnost. Jenomže oni jako takovou tou entropií společenskou tíhnou k tomu, že ty jedny jsou sobecký a ty druhý jsou závistivý. Ale není to tak, že by jako pro křesťana bylo jako předem dáno, že je buď pravicový nebo levicový. To není, no, si myslím. Ano, prosím. Ano. Staví město hospodin, aby se tam mohli stavitele a tak dále.
No ne, to já jsem nic takového neříkal, ani zdaleka. Ne, ne, to jistě, to máte pravdu. No, to by byla docela složitá debata, jo? To byste museli říct, bychom si vysvětlili, co jsou to ty křesťanské principy. Já jsem se pokusil ukázat, že v tom vlastním křesťanském smyslu je ta lidská svoboda stojí na hodně vysokém místě. No, já nerad mluvím o křesťanských hodnotách, docela je těžký říct jednoznačně nějakou, jinou než je svoboda a dejme tomu respekt k druhému životu. Ale to, že, já nevím, jak to myslíte, že demokracie, jako já třeba sám velmi pozorně sleduju všechny možné návrhy, jak by se něco mohlo zlepšit. Monarchie není alternativa k demokracii. Monarchie dneska existují jenom tam, kde jsou demokratické. To znamená, kde jsou volby. Jo. To už jako monarchie typu prostě Davidova království, to už dneska nejde. Jo. A už proto, že ty státy jsou milionové. David měl, se dneska odhaduje, 30 tisíc podaných. Jo. Tak to je něco úplně jiného. Takže si jako neumím představit jinou alternativu k demokracii, než je diktatura moderní společnosti. A tam jsem vždycky na straně té demokracie, aniž bych ji nějak absolutizoval. A to právě proto, že jaksi v ní nehledám garanta důlej toho, čemu říkáte křesťanské hodnoty. Ten, helejte, já to řeknu na tom příkladě potratu. To je choulostivá věc, ale řeknu to. Já jsem zažil v parlamentě, když se dělala listina lidských práv. A teď v parlamentní demokracii vy musíte hledat nějakou dohodu. Parlament tehdy byl o něco víc, tam bylo víc křesťanů, než je dneska, nebo než odpovídá rozložení společnosti. A stejně jsme museli něco hledat. A tak jsem přišel na to, že si musíte uvědomit, co vlastně ten parlament, jak zní ta otázka parlamentu.
Parlament nemůže rozhodovat o tom, jestli je potrat dobře nebo špatně. To jediné, co může rozhodnout, je, jestli tu maminku zavřou nebo ne. Respektive zavřou nebo nezavřou toho lékaře. To je to, o čem rozhodujete. A to zní jinak. To je najednou je věc, která, jako o který se dá diskutovat. Tak myslím, že něco takového vždycky k tomu demokratickému politickému životu patří. A já se domnívám, že bez tohohle toho, bez téhletý jakoby schopnosti dohody, ta rozumná společnost není možná. Vy jste musel jako předpokládat, že se vymění to mužstvo. Jako vymění se voliči. Ale ve Švýcarsku, ne u nás. Jo? To by u nás neprošlo. Jo? Ne, eutanázie by u nás neprošlo. Kdopak. No, my víme, jsou ty průzkumy. Zatím by to neprošlo. To je jedno, ale jenom jako abychom věděli, o čem mluvíme. Jo? Švýcarsko je zdánlivě velmi křesťanská země a takováhle bácho, takováhle věc. No tak to tak daleko ještě nejsme. A jako já bych s váma docela rád souhlasil, kdybyste uměl říct, jak si to představujete. No, mě nejde o tohle. Je tady vidím určitý nebezpečí té absolutizace, teda té demokracie. Vlastně, jako jistě, demokracie jako prostředí. To bylo prostředí, kde se teda to to je docela škoda. Možná vám chybí ta zkušenost, kterou my jsme s tou nedemokracií udělali, jo? No to vy nevíte, co to bylo. Jo? To je dost jednoduchý. Vy si myslíte, vám pro vás je prostředí, demokratický prostředí tak samozřejmě, že si neumíte představit něco jiného, bych vám řekl. Naschledanou. Jo? Ale to přece nikdo neříká. No právě, že já myslím, že to... To je jiná, pozor. No počkejte, jako z hlediska, řekněme, právního, tohle musí být dost silný. Protože, jo, podívejte se, to, o čem jsem tady mluvil, je společnost, kde vládnou pravidla. To je stará myšlenka Platónova, že v lidské společnosti nesmějí vládnout lidi, nýbrž zákony. A je velmi moudrá myšlenka, samozřejmě, že na těch lidech vždycky bude záležet, ale tohle je důležité. A když já rád přirovnávám ten společenský život k provozu na silnici, což je taky jakási hra, souhra mezi lidma, kde na sebe všelijak. A kde prostě to jezdit vpravo je, tam potom není diskuse. Tak po téhle stránce bych jako docela mě zajímalo, jakou alternativu byste k té demokracii viděl. Zkuste o tom přemýšlet, já vás nechci zkoušet, ale přemýšlejte o tom. Ale a když tam nejsou, tak co uděláte? No tak to je průšvih, jo, tak
To je průšvih, ano. Ale co s tím? Počkejte, ale to si troufnete jako křesťan říct? Jak vy to víte? Vy víte o své prohnilosti. O prohnilosti těch druhých jako křesťan nemáte co vědět. Jak to můžete vědět? Kde to berete? To je přece jako opovážlivost. Ten systém nás nechává poměrně svobodně žít. Církev nikdy nebyla svobodnější, než je dnes. Tak pro pána krále, kdo si troufne říct, že ten systém je prohnilý? To křesťan nemůže říct, po mém soudu. Ano, prosím. Já bych totiž jsem v podstatě starší než kolega, ale mnohého chápu. Demokracie já jsem si všim, prostě ano. Má řadu ústavů. Prostě demokracie v dnešní době je jako mínění většiny. Otázka za vrchol demokracie se například strana Úsvit prohlašuje referenda. Ale jak je možno třeba v referendu diskutovat o využití atomové elektrárny nebo něco takového, k tomu je potřeba znalosti a tak dále. To je ale, to nemusíte, to já tomuhle rozumím, ale o tom se, to se dá vyargumentovat. Referendum je nesmysl, protože za to rozhodnutí nikdo nenese odpovědnost. To by měl každý pochopit a to stačí k tomu, aby tohle byl nesmysl. A mínění většiny, a jako myslíte, že je lepší, aby bylo mínění menšiny, nebo jak to myslíte? No, vím, že většina neznamená, že... No, to jistě neznamená. Pravdu. Já spíš říkám, ale pozor. Mi chybí osvícenství, víte? Aby v té společnosti vládli lidé, kteří jsou vzdělaní osvícení, než aby ty tam vládnou. Kteří byli zvoleni většinou, ovšem, většinou, jako třeba se dneska volí 16%, no tak kde je ta většina? Mlčící většina prakticky tady vládnou lidé, kteří nikdy nebyli zvoleni prakticky, sice v demokratických volbách. To se mýlíte. To se mýlíte. To je, promiňte, to je mylná teorie. Člověk, který nejde k volbám, říká, rozhodněte to za mě. A volební účast nemá vůbec nic pro legitimitu vlády. To říkají vždycky ty, kteří ty volby prohráli. Ty říkají, když to nikdo nezvolil. To není pravda. Ten člověk, který dobrovolně nejde k volbám, říká, udělejte si to za mě. A tedy jediný, co tím dosáhne, je, že nemá právo nadávat. Člověk, který nejde k volbám, nemá právo nadávat. To je všechno. Jinak ty volby, jestli tam přijde 10% nebo 80%, jsou stejně legitimní, tvrdím. Jo, přece na to máte právo říct, já nevím, mně to je jedno, jo? Ale nemůžete říkat, že to mění něco na tom rozhodnutí většiny těch, kteří k těm volbám jdou. To je všechno. Jo? No, na mě to dělá dojem, a to jako... když já jsem středopravý jako křesťan, většinou vždycky středa lidová stavě, něco však. V poslední době prostě dneska třeba u těch posledních volek pomalu člověk nemá koho volit. Rozumíte, ty politici, ty se tak brzo zkompromitujou všude a ta jejich... To přece není pravda. To přece není pravda. Vy to jako křesťan nemůžete říct. Jak to můžete říct? To přece jako... jsem to tady povídal. Vy víte o svý zkompromitovanosti, ne o jejich. To je přece... jako, když už mluvíme jako křesťani, tak musíme říct tohleto. Jo, prostě nehleď na třísku v oku svého bratra, starej se o trám, který máš v oku sám. To je křesťanský postoj. Proto je křesťanství nespůsobilý pro politiku. Ale tohle je to, co v té společnosti chybí. To, že jsou někdo je skorumpovaný nebo není, to je dost složitá věc. Já nevím, jakou vy máte zkušenost. Já od té doby, co jsem byl v politice, jsem k politiku mnohem schovývavější. Že vím, že jak je snadný někoho jakoby potopit na korupci, to je velmi snadný. Dneska víme, jo, vyšla tady zajímavá knížka o korupci, přeložená z angličtiny, která ukazuje, jak vypadají ty korupční případy v Anglii, které jsou, většinou vznikají z toho, že ten člověk si toho nevšimne, že to je korupce. Takových případů je strašně moc a je velmi snadný toho člověka utopit, když se chce.
tak jo, prostě jsou korupce, jsou, ale chvála Bohu, že jsou, že to znamená, že praskly. Až do nedávné doby ty korupce byly zametený pod stůl a vůbec se s nima nic nestalo. Je zajímavý, že lidi začnou nadávat na korupce ve chvíli, kdy ta korupce se dostane do novin. To přece není nic nedávno. Já jsem ano. pracoval 15 let na ministerstvu životního prostředí. Jistě znáte případ poslance Wolfa. Já jsem byl gestorem tenhle případu a u mě se to zarazilo. Ten dostal dva projekty, jeden na 7 milionů, jeden na 5 milionů, za těch 5 milionů byl dokončen, za těch 7 milionů po dvou letech tam byl ODS spojená. Já vím, ale... A já jsem dostal oponentní posudek, přišel mi papír, všechno v nejlepším pořádku, očekávají, že všechno jim podepíšu a tak dále. Já neměl zprávu kontrolní, já neměl nic a očekávalo se, že budu jako úředník, že budu postupovat. Já jsem nepostupoval, protože neměl jsem zprávu, neměl jsem nic, zbouřil jsem se, no a skončilo to tím, že pan Wolf nedostal další 3 miliony, u těch 4 skončilo, pak se to ujala televize, ta to rozprášila a já jsem jako podobný svědek tam byl vyšetřován a tak dále a ten případ znám a vím, jak to chodí tam. Takže to je z přímý věci a vím, i ty věci, jak chodí na to ministerstvo. Ale jo, já o tom, je, to mě nemusíte přesvědčovat. Důležitý je to, že se to provalí. To je důležitější, pač to vždycky bude. Jenže většina věcí se neprovalí. To tak většinou bývá, jo? Ale to, že se nějaký provalej, to je důležité, že se nějaký provalej. Měli jsme tady řadu let, kdy se neprovalil nic. Protože vláda měla prokuraturu na drátě, no a nepustila to tam. A musí se říct, že je jakoby zásluha, já to vždycky říkám, já nejsem, nikdy jsem nebyl příznivec ODSky, ale musí se říct, že to byli politici z ODSky, který to udělali, který tu prokuraturu vlastně pustili. No a je taková ironie dějin, že první, kdo to odnes, byl Nečas. Že? A dneska si na něj všichni ukazují prstem a zapomněli na to, že to byla jeho vláda, která tady tenhle režim zavedla, kde je možný, aby se politik dostal před soud. To až do té doby nebylo šlo. Takže vždycky je potřeba vidět i jakoby tu druhou stránku té věci. To vás samozřejmě velmi šlechtí, že jste se takhle zachoval, ale to, že se to vůbec dá udělat, to je ta ohromná výhoda té demokracie. Protože tam vždycky je nějaká opozice, která se za to postaví. Výhoda je, že ten kontrolní den proběhl, ta drzost je nepředstavitelná. Oni mi dali zápis z kontrolního dne, kde jako gestor jsem se měl zúčastnit. Já jsem tam nebyl, celý den jsem byl v práci, pak mi předloží papír, podepsání, aniž bych cokoliv měl, cokoliv a tak dále. Ale otázka byla, náměstek, jak to, že ten Bečvář ještě to nepodepsal, ředitel rozpočtu, jak to po měsíci, jak to, že ještě to nepodepsal a tak dále. To prostě na to je, že lidi neví, jak to chodí na těch ministerstvech a tak dále. Víte, ministři většinou... Pane kolego, ale buďte trošku... No, pásno. Dobře. Ten ministr, byl by ministrem, ten musí akorát umět číst, jinak všechno mu tam připraví do vlády ty referenti, stručný obsah materiálu, zápis, připomínky, vystoupení a ještě mu referent řekne, jestli má vystoupit nebo ne. A takhle odevře ty desky, a tam v té vládě takhle vystupuje, no. Takže... To si musí dát zatraceně pozor. A já si vážím všech lidí, kteří jsou, kteří dělají do elektrotechniky, do techniky, protože většina studujících narostlo, studujících těch humanitních oborů, že který jsou v podstatě k ničemu. To znamená, díky vám, děkuju vám za to, děkuju vám za tuhle zdvořilost. Já jsem se k vám choval zatím docela zdvořile. Tohle jste si teda trošku dovolil, jo? Ale budiš.
nechme. Já se omlouvám, ano. Aniž teď chci nějak tady do té vaší diskuze vstupovat, ale paní uklízečka venku z jiného kulturního prostředí, kde jsme zvyklí my, tak cudně řečeno, si chápete asi odkaď, tak už nepochopí, proč nemůžeme uklízet. A ono vím, že se zavírá fakulta, nebo vlastně má času chvilinku na to a my taky by nás tu nezamkli, takže bych si dovolil asi tu ten dnešní večer ukončit. Panu profesorovi poděkuji za to, určitě není jeho práce. Za diskuzní příspěvky, za které jste vůbec přišli. A ještě kolega Honza by vám tady řekl něco k té knize a těm adresám a já ještě... Tady taková věta, jsem tady poslal takovou jakoby e-mailu, ale to je napsání teda pana kanceláře doktora Svobody, že nějak jako, když se tam každý zapíše, já nevím, kterému to ještě nepřišlo, je to víceméně o tom, že tam píše ten jméno, příjmení a nějaké jako, co děláte, nebo takhle, pokud se k tomu někoho nedostal, tak třeba pak máte možnost. A ještě druhá věc, že jak tady jste se zmiňoval profesor Bártovi, tak ten přijde ve středu 3. prosince, Miroslav Bárta z egyptologického ústavu, on vlastně studuje, že ten starověký Egypt, taky jako mluví o tom zániku té civilizace a takhle. A potom ještě druhá věc, ve středu 19. listopadu přijde do krypty svatého Bartolomě v 8 hodin večer osobní přítel papeže Františka, doktor Juan Brown, on je takový trošku na extrovert, hodně jako takový extrovertní, jako takový, že jo, taková ta španělská, já jsem, když jsem s ním mluvil telefonem, tak to byla taková prdlička, že řekl něco v tom smyslu, no, Jan, a jak se jmenujete ještě jednou, to řekněte, já mám Facebook, tak jo, tak já jsem vás přijal na Facebooku, jo, už jako, že to bude takový jako možná zábavný a takhle možná, že tam pozveme nějakého vydavatele, který jako třeba vydal knížku papeže, a on to byl takový odlehčený takový téma, jako on je docela takový vtipný a takhle. A toho třetího prosím ten profesor Bárta. A ještě potom už vlastně příští týden přijde do krypty hudebník Varhaník, který teďka žije dlouhodobě v Srbsku a bude vykládat jeho zkušenosti. A ještě další věc, 31. prosince, října, o půl desáté, to je pátek, pořádám, zajistil jsem bezplatnou prohlídku Lorety na Hradčanský náměstí, na Hradčanech je tam, že jo, jednak ta Loreta, jakoby ten kostel, pak je tam ta svatá chýše, která vlastně si v mnoha kopiích, jakoby z té Itálie dělala různě po světě. A je daleko z těch krásných zachovaných je i v Praze. A další věc je, že tam je ten dodatnický poklad, že jo, třeba to, ani ta postanice praští slunce, to je možná po závěšově kříži, jak v podmačích notách, to třetí takové jakoby věc, která je vidět. Jde o to, že to bude prohlídkou Bernarda Kapucína, který jako dlouhodobě dělal 10 let správce za Lorety, takže je takové jako znalé, že to bude takové jako od srdce. Pokud bych tak měl být jako teda zadarmo, to máš na platí, tak kdybyste někdo chtěl tam do týho doletí, tak mi nejde jako třeba mi hnedka řekněte, já se vám napíšu. Tak bych díky za informaci a dobrou noc. Přetížený trochu, ano. Definitivně odešel.